Dobrý den, ZOO Praha ode dneška 9. října 2020 zůstává uzavřena. Děje se tak na základě usnesení vlády, které bylo zveřejněno až včera večer. A jak dlouho tahle uzavírka ZOO potrvá, nevíme. Samozřejmě je to pro nás ohromný problém. Ty ztráty, které vznikly během jara, činí 45, možná spíš 50 milionů korun, a snížená návštěvnost od září v nás vyvolávala obavy, že ty ztráty se ještě zvýší o 20, možná 30 milionů korun. Teď je evidentní, že budou ještě vyšší. My vám budeme vděční za každou pomoc. Za sponsoring zvířat, adopce zvířat, za to, když si nakoupíte na našem e-shopu suvenýry ZOO Praha a tak dále a tak dále. Samozřejmě opět se vám budeme snažit přiblížit život v té zavřené ZOO, například i prostřednictvím tohoto kanálu Krátce ze ZOO. Zůstaňte prosím s námi.